Znáš to? Tvůj herní parťák má víc výmluv než vyhraných setů? Nebo mlátíš do zdi tak dlouho, až ti ta zeď před tebou začíná odpovídat? Stop! Jmenuji se Martin a Squash Liga Mýto Litomyšl je tu přesně pro tebe. A ne, fakt nemusíš být profík. Hledáme hobíky, co nechtějí snít na gauči. Je nám fuk, jestli si z Mýta, Litomyšle, Chocně, Ústí nebo okolních vesnic. Pokud to máš na kurty kousek, si náš člověk. Squash je podle studií jeden z nejzdravějších sportů. Spálíš mraky kalorií a jediné, co potřebuješ, jsou sálovky a chuť se hýbat. Chceme, aby se mohl přidat fakt každý. Odteď máš 3 možnosti, jak se můžeš stát členem. Buď to se staň odběratelem na našem Hero Hero. Jedná se o možnost pro ty, co chtějí mít všechno hned a bez starostí. Druhou možností je přímá platba na účet, žádná registrace. 80 korun měsíčně, to jsou 2, respektive v dnešní době spíše 1 pivo. Naskenuješ QR kód, napíšeš jméno asi v lize. Poslední možností je využití zkušební doby, 14 dní zdarma, aby ses nejprve mohl rozkoukat. Podrobnosti ke všem 3 možnostem najdeš pod QR kódem na obrazovce a v popisku pod tímto videem. Každý měsíc ti najdu 3 až 4 soupeře na tvé úrovni. Dostaneš na tyto své soupeře kontakty, případně se bleskově domluvíte ve WhatsApp skupině. Ale pozor, hrací skupiny tvoříme vždycky druhý den v měsíci. Pokud chceš hrát v červnu, musíš to odklepnout do konce května. Až se přidáš, nebo pokud už jsi členem a nevíš jak dál, naskenuj tento druhý QR kód. Pošle tě na krátké video, kde ti za minutu vysvětlím, co od tebe, jakožto nového člena, nyní potřebuji. Všechno najdeš taky v popisku pod tímhle videem. Zvládne to i tvoje babička. Nic složitého. Squashisti z okolí. Registrace na další měsíc běží právě teď. Vidíme se na kurtu. Čau.